Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie v prostoru, digitální učební materiál TU 30. Kulová plocha. Rovnice kulové plochy je x minus m na druhou plus y minus n na druhou plus z minus p na druhou rovná se r na druhou, kde m, n, p jsou souřadnice středu S a r je poloměr. Příklad 1. Najděte souřadnice středu a poloměr kulové plochy, která má rovnici x na druhou plus y na druhou plus z na druhou minus 6x plus 10y minus 4z plus 22 rovná se 0. Řešení. Rovnici upravíme na středový tvar, tedy x dáme k sobě, y dáme k sobě a z dáme k sobě a doplníme tak, abychom mohli využít vzorec a plus b na druhou rovná se a na druhou plus 2ab plus b na druhou. Tedy x na druhou minus 6x přidáme 9, odečteme 9, aby se rovnost nezměnila, y na druhou plus 10y přidáme 25, odečteme 25, a z na druhou minus 4z plus 4 minus 4 plus 22 rovná se 0. První závorku upravíme podle vzorce na x minus 3 na druhou, druhou závorku na y plus 5 na druhou a třetí závorku na z minus 2 na druhou rovná se 16. Odtud střed má souřadnice 3 minus 5 2 a poloměr odmocnina z 16, tedy 4. Příklad 2. Najděte rovnici kulové plochy se středem 3 minus 2 1 a poloměrem r rovná se odmocnina ze 14. Dosadíme do středové rovnice a dostaneme x minus 3 na druhou plus y plus 2 na druhou plus z minus 1 na druhou rovná se 14. Upravíme ještě na obecný tvar. X minus 3 na druhou je x na druhou minus 6x plus 9, y plus 2 na druhou je y na druhou plus 4y plus 4 a z na druhou minus 2z plus 1 rovná se 14. Dále upravíme a výsledkem je x na druhou plus y na druhou plus z na druhou minus 6x plus 4y minus 2z rovná se 0. Příklad 3. Určete společné body přímky danou parametrickým vyjádřením x rovná se 3 plus 2t, y rovná se 8 plus t a z rovná se minus 10 minus 4t a kulové plochy o rovnici x minus 2 na druhou plus y plus 1 na druhou plus z minus 3 na druhou rovná se 62. Společné body určíme tak, že vyřešíme soustavu rovnic danou rovnici kulové plochy a parametrickými rovnicemi přímky. Dosadíme do rovnice kulové plochy za x, y a z parametrické vyjádření přímky. 3 plus 2t minus 2 na druhou plus 8 plus t plus 1 na druhou minus 10 minus 4t minus 3 na druhou rovná se 62. Upravíme 3 minus 2 je 1 plus 2t na druhou, 8 plus 1 je 9 plus t na druhou, minus 10 minus 3 je minus 13 minus 4t na druhou rovná se 62. Upravíme závorky podle vzorce 1 plus 4t plus 4t na druhou
plus 81 plus 18t plus t na druhou plus 169 plus 104t plus 16t na druhou minus 62 rovná se 0. Po dalších úpravách dostaneme kvadratickou rovnici t na druhou plus 6t plus 9 rovná se 0. Vypočítáme kořeny, minus b je 6 plus minus b na druhou je 6 na druhou, minus 4ac je 4 krát 1 krát 9 děleno 2 krát 1. Protože diskriminant je roven 0, vyjde jen jeden kořen minus 3. Souřadnice průsečíků dostaneme dosazením za t do parametrického vyjádření přímky. X rovná se 3 plus 2t, tedy 3 plus 2 krát minus 3 rovná se minus 3. Y rovná se 8 plus t, 8 minus 3 rovná se 5. A z rovná se minus 10 minus 4t, rovná se minus 10 minus 4 krát minus 3 rovná se 2. Průsečík má souřadnice minus 3, 5, 2. Protože je průsečík jen jeden, je přímka tečnou kulové plochy. Příklad 4. Najdete rovnici tečné roviny kulové plochy v bodě A minus 1, 1, 3. X minus 4 na druhou plus Y plus 2 na druhou plus Z minus 1 na druhou rovná se 38. Rovnici tečné roviny dostaneme z rovnice kulové plochy. X minus 4 na druhou můžeme rozepsat na X minus 4 krát X minus 4, obdobně Y plus 2 na druhou a Z minus 1 na druhou. Jedno x, y a z nahradíme souřadnicemi bodu dotyku x0, y0 a z0 a máme minus 1 minus 4 krát x minus 4 plus 1 plus 2 krát y plus 2 plus 3 minus 1 krát z minus 1 rovná se 38. Po dalších úpravách dostaneme rovnici tečné roviny 5x minus 3y minus 2z plus 14 rovná se 0. A na závěr zdroje.